Určení sledu fází. Pro všeobecnou elektrifikaci se v České republice používá třífázová soustava 230 na 400 V. Tato soustava má dvě napětí, a to napětí fázové a združené. Navíc třífázová soustava umožňuje vznik točivého magnetického pole, což je velmi výhodné například pro motory. Můžeme nakreslit trojúhelník napětí. Buď se kreslí tak, že fázové napětí první fáze nebo fáze L1, toho trojúhelníku to napětí se kreslí směrem nahoru, fáze L2 vpravo dolů a fáze L3 vlevo dolů. My samozřejmě ten trojúhelník můžeme pootočit třeba o 90 stupňů, ale zase máme za sebou to pořadí. V tomto případě fáze L1 se kreslí směrem doprava, fáze L2 směrem dolů, fáze L3 směrem nahoru. Tyto přepony toho trojúhelníka jsou fázory napětí. Vždycky ty fáze jdou za sebou a jdou ve směru hodinových ručiček. Tak je to dohodnuto. Když tady máme hodiny, tak to je směrem doprava. My si můžeme rozkreslit nebo nakreslit časový průběh těch napětí, řekněme těch tří fázových napětí. Takže já když to tady nakreslím, takže první fázi nakreslím si časovou osu. Na svislou osu Y budu vynášet fázové napětí, okamžitou hodnotu U ve voltech. Na bodovnou osu budu vynášet čas T, například v milisekundách. Je to pro 50 Hz. Takže když nakreslím průběh napětí té první fáze L1, toho prvního fázového napětí tady, tak ten průběh bude mít, obvykle má sinusový průběh a doba periody zde je 20 milisekund. Takže máme 50 Hz, T se rovná 20 milisekund. Takže pokud jsme tady začali s tím napětím, čas se T se rovná 0, za 5 milisekund dostaneme vrcholovou hodnotu toho napětí, za 10 milisekund je nulová hodnota napětí, v 15 milisekundách máme záporné napětí a zase v čase 20 milisekund máme nulové napětí. Když tam nakreslíme průběh dalšího fázového napětí, tak to další fázové napětí, nakreslím to třeba zeleně, je posunutý o 120 stupňů. Přesně to odpovídá i těm fázorům tady. Takže ten průběh začíná někde zde a to je průběh druhé fáze. Teď to dokreslím do začátku. Kdybychom to vynášeli ne v milisekundách, ale kdybychom tady vynášeli elektrický úhel Fi ve stupních, tak perioda 20 milisekund odpovídá 360 stupňům a zde nám to začíná ve 120 stupních. O 120 stupňů je to posunutý, je to třetina periody, takže nějakých 6,66 milisekundy přibližně. Další průběh, znáte, tady to je průběh druhé fáze, zde odznačím modře průběh první fáze. Tak, a když nakreslím poslední průběh třetí fáze, nakreslím to třeba červeně, tak zase opět je to posunutý o třetinu periody, té lomeno třema, takže to začne někde ve 240 stupních a průběh je zase opět sinusový, dokreslím i ten počátek. Tak zde máme průběh, a tady je to samozřejmě zase jedna třetina. Tady dopíšu té lomeno třema. Takže zde máme průběh tří napětí. Znamená, že když máme někde nějaký třeba tři svorky, když jsme měli svorku L1, první fázi nějakou svorku L2, druhou svorku L3, třetí svorku, bylo by tam napětí 230 lomen 400 V. Tak tady vlastně to napětí proti střednímu vodiči, proti N, řekněme, že to bude soustava TNS, takže tady máme ještě vodič PE, tak ty napětí proti tomu nulovému vodiči
prostě to zrůstá, jsou časově posunutý, jsou posunutý ty průchody nulou, jsou posunutý o 120 stupňů, samozřejmě i vrcholy jsou posunutý o 120 stupňů. No, tady to je samozřejmě nakreslený pro 50 Hz. 50 Hz. Když máme dílku periody 20 milisekund. Jak se to dosílí v té síti, že to fáze je posunutý? No, tady mám takový model třífázového generátoru, který by teoreticky mohl vyrábět elektrický proud, ale je to skutečně model. A v tom modelu toho generátoru vidíte, že má tři cívky. To jsou ty cívky, které indukují to napětí do těch jednotlivých tří fází za sebou. A ve prostředku se pohybuje v podstatě buzení, v podstatě to elektromagnet. A když ten elektromagnet se pohybuje pod tou jednou cívkou, řekněme, kdyby tady bylo fáze L1, tak tady se indukuje největší napětí. A vidíte, že to je o 120 stupňů posunutý, takže o 120 stupňů, když to jede sem, tak zase to největší napětí je za chvíličku tady. A když tady to se bude otáčet 3000krát za minutu, znamená, že jedna otáčka bude trvat 20 milisekund, tak vlastně tady je další napětí a za 6 milisekund je tady největší napětí. Tady dokonce vidíte na tom obrázku, že protože to má nějakou polaritu, ten elektromagnet, že v okamžiku, když je to tady v té poloze, tak tady se indukuje největší napětí, tady té cívce se indukuje největší napětí a tady v té cívce vidíte, že to přesně ve prostředku se indukuje, nezabírá to úplně, indukuje se napětí, ale opačné polarity, protože to má opačnou polaritu a přesně to odpovídá tady tomu obrázku, protože pokud jsme tady nahoře, tak tato hodnota, to je v podstatě, nebo tady ta hodnota je jedna polovina a to je přesně sinus 30 stupňů jedna polovina, to znamená dvě půlky, zrovna tady té celé. Takže takhle díky vlastně těm generátorům, že ty generátory mají ty cívky po obvodu skutečně prostorově rovnoměrně uspořádaný tak, že jsou posunutý o 120 stupňů elektrických. Samozřejmě mechanicky, kdyby to mělo větší počet polů, tak by to vypadalo trochu jinak, ale řekněme, že to má jeden polpár jenom, tak tady skutečně elektrický stupeň odpovídá mechanickému stupni, tak jsou skutečně ty cívky, ty osy těch cívek jsou posunuty o 120 stupňů a ve prostředku se pohybuje v podstatě elektromagnet nebo buzení. To buzení je udělané tak, že vlastně to rozložení toho magnetického pole je přesně sinusový, je to tak prostě vybroušený nebo vyfrézovaný a jak se to otáčí, tak to postupně do těch cívek indukuje to napětí a tudíž ty napětí jsou časově prostě posunutý. Pokud bychom tam měli nějaký elektronický střídač, no tak zase by tam byly nějaký IGBT transistory, které by to prostě spínaly a spínaly by to tak, aby vlastně časově ty tři napětí byly posunutý za sebou, kolem dokola. Tak. A my vlastně potřebujeme vědět ten sled fází, aby skutečně, když to zapojíme, tak aby nám to šlo prostě za sebou, ty tři napětí, protože nejmarkantnější je to u motoru, u asynchronního motoru, kde se to využívá, protože vlastně ta třífázová soustava tam vytvoří točivé magnetické pole, který nám otáčí ten rotor, takže když si tady nakreslím svorkovnici asynchronního motoru, klasickou svorkovnici, která má 6 svorek, zapojím to do hvězdy, takže nahoře ty svorky budou propojený, to vynutí je tam zapojené tímto způsobem vevnitř. Umožňuje samozřejmě dvojí zapojení, řekněme, bude zapojení do Y. A my víme, když tady to bude popsaný svorkama U, V, dvojitý V, a připojíme sem první fázi L1 na svorku U, na svorku V, když připojíme L2, a na třetí svorku, když připojíme L3, tak by se nám ten motor měl točit předepsaným způsobem, a to je prostě předepsaný, je to známý, že pokud ten motor má řídlo jenom na jedné straně, takže pokud se díváme na motor ze strany řídele, tady máme takový závěstý oko, tady máme patku, a tady máme řídel ve prostředku, tady je péro, tak když to takhle zapojíme, tak ten motor by se měl točit doprava, ve směru hodinových ručiček. Pokud ten motor má dva hřídele, například to jsou motory, ty si půjde u výtahu a podobně, pak tam musí být prostě nějaký náletek nebo nějaká značka na tom motoru. To samé, kdyby ten motor měl z nějakých důvodů předepsaný smysl otáčení nebo vypoháněl něco, tak ta značka je. A pokud tam ta značka není, tak přesně platí to, že L1, L2, L3 točí se to doprava. Tady bych chtěl ještě zdůraznit jednu věc, že v současnosti je taková, jak se označují ty jednotlivé fáze,
Tak pokud jsou to holé vodiče a jsou oranžové, tak je to jednoduchý, že na fázi L1 je jedna čárka, na fázi L2 jsou dvě čárky příčné, na fázi L3 jsou tři příčné čárky, ale pokud máme izolovaný kabel, tak u izolovaného kabelu v současnosti se používá pro fázové vodiče, pro vodiče vedení barvy hnědá, černá a šedá. V normě ale není jednoznačně řečeno, je těch norem několik, která barva je která fáze. Jsou takové dvě skupiny uživatelů. Jedna skupina uživatelů tvrdí, že hnědá barva je fáze L1, černá barva je fáze L2 a třetí fáze je barva šedá. Ale samozřejmě zase je jiná skupina, která zapojuje černý vodič jako fázi L1, hnědý vodič jako fázi L2 a šedý jako fázi L3. Já osobně se teda klaním spíš tomu používat hnědý vodič jako L1, ale jak říkám, není to normě jednoznačný. Ty, kteří označují fázi L1 jako černou, většinou je to z doby, kdy v dřívějších dobách vlastně ty kabely, ty fázové vodiče měly barvu, nebyla tam ta šedá barva. To bylo zase z nějakých jiných důvodů, se šedá barva nemohla používat, že šedá barva se zase někde jinde používala pro jiný typy vodičů, tak proto jsme pro fázi vodiče byla dvě černý, jedna hnědá a hnědá se zapojovala jako prostřední. Jo, takže z toho to nějakým způsobem vzniklo, není to, bohužel to není jednoznačný. Jo, takže je potřeba vždycky si to zkontrolovat, jak je to správně zapojeno. Ten správný set fází potřebuje nejenom pro ty motory. Jo, já tady nakreslím pár takových příkladů. Takže u těch motorů, ještě k tomu motoru, takový nejklasičtější způsob je cirkulárka. Když máme cirkulárku a tady máme kotouč a řežeme ten pracovní stroj, tady řežeme kládu, tak tu kládu, ten kotouč se musí točit proti směru té klády, než tam přikládáme tu kládu. Kdyby se točil na druhou stranu, tak nám to prostě vylítne a okamžitě nás to může zranit, nám to v podstatě může nafackovat. Takže u té cirkulárky musí se to točit. Znamená, že my to musíme vědět, musíme to zapojit tak, aby se správně točilo. No, u té cirkulárky je to jednoduchý, že tu cirkulárku můžeme si vyzkoušet, že se bude točit na druhou stranu, tak se nic nestane a obrátíme ten svět fází. Další stroj, který se hodně často používá, je míchačka. Míchačky taky, většinou tam má přepsaný směr, ale někdy zase některé míchačky mají i obojí směr, že tam je přepínač 0,1, 0,2, že umí dokonce reverzovat, ale zase musí dát pozor, že ty míchačky zase kvůli převodovkám umí jenom jeden chod. Ale tady u těch strojů je to jedno, ale jsou jiný stroje, které musíme zapojit na poprvé a správně a nevidíme, kam se točí. Takže takový příklad může být třeba, já nevím, když máme nějaké topení, když máme potrubí, v tom potrubí je filtr a za tím filtrem je čerpadlo, který vede do kotle. Tady máme kotel. Tady je čerpadlo a tady je filtr. A ta voda, vždycky ta voda u těch kotlů se dává, to čerpadlo se většinou dává na tu studenou stranu, kvůli tomu, aby nebylo teplně namáhaný. A to čerpadlo, pokud je třífázový, tak když ho spustíme, my dovnitř nevidíme, a když ho spustíme, tak se musí točit správným směrem, aby nám začalo tu vodu, aby to bralo tu vodu z toho filtru a začalo to do kotle. Když to zapojíme obráceně, tak vlastně nasem ten nepořádek z toho kotle a to čerpadlo, že většinou to má chlazený rotor vodu, je tam taková maličká mezírka, tak se to prostě může ucpat prostě nečistostma. No, ono jako samozřejmě i do toho motoru se dá kouknout, většinou to má zátku na ozdušnění a tam to zjistíme, kam se to točí, ale do toho bych se nedoporučil, že se to nevyznáte, v tom se moc jako hrabat. Další případ je ve studni, když máme čerpadlo do studny, tak se zase musí, tři fázy musí se točit správným směrem, protože pokud by se správným směrem netočilo, tak může dojít k tomu, že když se to čerpadlo spustí, tak vždycky to čerpadlo má takovou snahu, že se cukne. A když to dáme opačným směrem, tak dřív se mohlo stát, že ty potrubí byly kovový a byly zešrubovaný, že se na dokonce rozšrubovaly. Což teďka v dnešní době už se kovují ty potrubí nedějí, jsou plastový, ale v tom čerpadle je takový vřetínko dole, který je připevněný šroubem a v okamžiku, když toho dáme v opačný chod, tak sice nám to bude dávat tlak. Vody to nepoznáme podle tlaku, jestli se točí správně nebo ne, ale každým tím cupnutím se může povolit ten šroub a pak nám prostě vypadne to vřetínko dole, ta vrtule na to čerpání, což může být nepříjemný, když to máme hluboký třeba 60 metrů, je zima, tak to jsou prostě hrozný anakondy, když se to vydává ven. Jo, takže na to se musí dát prostě pozor, aby se to točilo na správnou stranu, samozřejmě to my víme. Další věci jsou takové, máme různé dopravníky,
hlavně ty šnekový dopravníky, který musíme na první dobrou pustit správně, protože když je pustíme špatně, ten dopravník, tak se nám prostě může zacpat, zakousnout. Jo? Takže to jsou takové dopravní věci. Převodovky, některé převodovky mají přepsaný smysl otáčení, když to pustíme opačně, tak tu převodovku můžeme zničit. Takže to je jedna skupina spotřebičů. Kde potřebujeme vědět ten sled fází? Další skupina spotřebičů, nebo spotřebičů zařízení, jsou elektroměry. Když máme elektroměr, tak ten elektroměr je ocinkovaný pro určitý sled fází a musíme tam ten sled fází prostě dodržet. Na tom elektroměru ještě takový zajímavá jedna věc, že pokud máme digitální elektroměry tak na sobě ukazují L1, L2, L3, takže ukazují, jaký tam jsou napětí, ale tak je tam takový diagram, jaký smysl odběru ten elektroměr odebírá, jestli odebírá kapacitní nebo induktivní charakter. A v okamžiku, když tam máme špatný sled fází u toho elektroměru, tak to poznáme tak, že tady ten diagram bliká. A v okamžiku, pokud je to elektroměr, který je nad 100 ampér, tak tam už je povinně průběhový měření, má to většinou GSM bránu v sobě, takže nejdřív do 24 hodin je to prostě napráskaný, že ten elektroměr je špatně zapojen. Další věc jsou různý další měření, když zapojeme třeba měření výkonu, děláme umělá zapojení, takže když tam dáme špatný sled fází, může to mít značné chyby. Takže to jsou přístroje měřící, takže to musí být správně zapojený měřící trasomátory proudu a tak dále. Další skupina zařízení, na co musíme dát pozor, jsou hodinové úhly u transformátoru. Takže hodinové úhly u transformátoru, když je zapojujeme, kontrolujeme, musíme vědět sled fází. To samé, když fázujeme nějaký stroje na síť, když fázujeme synchronní generátory na síť, když máme paralelní chod transformátorů, tak to musí mít správný sled fází. Pokud ten správný sled fází tam není, tak to jsou prostě to má fatální důsledky. Jo, to jsou zkraty, je to ještě mnohdy horší než zkrat. No a poslední věc je, že musíme sled fází znát, když zapojeme zásuvky. Když zapojeme třífázové zásuvky, tak je normou předepsáno, že ty zásuvky, když nakreslím nějakou bezstavnou zásuvku, tak ty zásuvky, když bude pětikolíková zásuvka, tak dole ten největší kolík je ochranný kolík PE a ten kolík vlevo musí to je po směrohodinových ručiček, tady je fáze L1, tady je fáze L2, L3 a tady ten pravo je střední vodič N. Ještě to může mít pilotní vodič v prostředku. Takže to je zásuvka. Na té zásuvce je to napsané, takže já tady když vezmu jednu takovou nějakou větší zásuvku. Podívejte se, takže tady vidíte na té zásuvce, to je obráceně zrcadlově, tak tady ten největší proti tému kolíku je ten nejsilnější kolík, je ochranný kolík a tady musí jít, když to sem do toho strkám, tak to musí přesně odpovídat, takže tento kolík musí být střední vodič, třetí fáze, druhá fáze a první fáze. Tady vidíte vevnitř ještě jeden kolík, to není pátá fáze, to je ten pilotní kontakt, že tady ta zásuvka je na 125 Ampér, to už musí mít pilotní kontakt, že když ji zasouvám nebo vysouvám, tak nemůžu s tím, v podstatě, kdyby tam teklo 125 Ampér, tak by tam byl obrovský oblouk, takže ten pilotní kontakt mi to prostě zablokuje nebo vypne proud. Jo, takže u zásuvek to musíme vidět, to by mělo být správně zapojený. Jak to celý změříme, tak můžeme využít první věc a můžeme využít to, že v podstatě, jak to víme u toho asynchronního motoru, to používáme třeba ve škole, použijeme takový maličkej, ocejchovaný asynchronní motor, který bude přibržděn, ten asynchronní motor, my tomu říkáme univerzální sledovač otáček, nebo uslo, někdy se tomu říká taky hovorově šmrdolítko. Je to maličkej, přibržděný motůrek, který má rotor, na který vidíme, na kterým je šipka, a zde to má tři svorky. Označit třeba U, V a dvojitý V. Uslo. Univerzální sledovač otáček. A to máme ozkoušený, když sem připojíme první, druhou a třetí fázi, tak se nám to musí otočit ve směru těch otáček. Většinou je to přibržděný, je to podimenzovaný, aby ten byl velký, tak většinou tady třeba tady na tom je napsáno, že to můžeme jí provozovat jenom 10 vteřin a maximálně na 500 voltů.
Jo, takže to vynutí je podimenzovaný tak, aby ten byl velký. V okamžiku, když tam dám špatný set fází, točí na druhou stranu. Funguje to, je to naprosto prostě spolehlivý, je to s jistotou, že to funguje, protože může samozřejmě nastat situace, kdy ty sítě můžou být třeba izolovaný, pak nám třeba ty ostatní metody nemusí fungovat. Další možnost je použít speciální přístroje pro měření sledu fází. Tak jednak samozřejmě mohli bychom ten sled fází určit pomocí osciloskopu a měření fázového posunu, ale to by bylo dost nepraktický praxi, prostě tam tahat nějaký osciloskop, ale nějaký lepší přístroje, analyzátory síťový, který zobrazují průběhy, tak u něj samozřejmě určit sled fází, přímo to na tom displeji prostě ukážou. Poslední možnost je použít nějakou zkoušečku. Většina zkoušeček, které se v současnosti vyrábějí, mají, které jsou určeny pro třífázovou soustavu na 230 na 400 V, mají měření sledu fází. Ta zkoušečka vypadá asi tím způsobem, že má to dva hroty, které jsou nějakým způsobem označený. Pak to na té zkoušce zvedl ještě takový kontakt, kterýho se musíme držet při tom měření. A my, když tu zkoušečku připojíme k síti, tak já tady nakreslím třeba zkoušečku VADAS, to se používá dřív u nás, tak ta zkoušečka VADAS má jeden hrot třeba označený A, druhý přívod má označený B, a my, když to připojíme na správný set fází, a vzadu se bude dotýkat toho bodíku uzemněného, tak buď se nám tady rozsvítí doutnavka, nebo na displeji se nám objeví šipka sledu fází, že to jde skutečně doprava. Jak tady ty zkoušečky fungují? Nakreslím vnitřní zapojení ty zkoušečky VADAS. Na svorce ze svorky B, když to rozebereme, je zapojený kondenzátor o velikosti asi 33 nanofaradů. Dále je tam zapojen odpor o velikosti 560 kOhmů. Pak je tam zapojený ještě další odpor 1,2 megaohmů a to je připojený na svorku A. Dále mezi odporama je připojená v případě ty zkoušečky VADAS, kde se používá jako indikátor doutnavka, je připojená doutnavka. Nakreslím tímto způsobem. To je výbojka plně plněná v případě, když se tam objeví nějaký větší napětí nad 50 V, vznikne tam prostě doutnavý výboj. A do série s tou doutnavkou je připojen odpor 1,2 megaohmů. A tady je ten čuflík, kde je ta zem. Tak, v okamžiku, pokud nebudu používat ten vodič B, tady to k tomu vůbec nemůže být připojený, a budu používat jenom ten hrot A a budu se dotýkat toho kovového knoflíku, tak to v podstatě funguje jako doutnavková zkoušečka. Já se dotknu té fáze proti zemi, do série mám zapojený dva odpory, 2,4 megaohmu na 230 V, kdyby jsme zanedbali odpor té doutnavky, tak na 240, když mám 240 V odpor 2,4 megaohmu, poteče mi tam nějaký proud, který bude menší jak desetinka miliampéru. Jo, jako desetinka, tak se mi nic nestane, poznám to. Jak funguje v okamžiku, když tady připojíme ten hrot B, jak to bude prostě fungovat tady? Já si proto nakreslím fázerový diagram. Takže když použiju třífázovou soustavu, tak vlastně v okamžiku mám tady fázi L1, když to mám připojený na fázi L1, což odpovídá tomu bodu A, a tady mám fázi L2, odpovídá bodu B, tak mezi body A a B je napětí U1,2. Zde je napětí, fázor napětí U1,2. Je to napětí UAB. Poteče nám zde nějaký proud I, který bude mít, když zanedbáme tuto část s tou doutnavkou, pro jednoduchost to zanedbáme, takže tady máme do série zapojený odpory a kondenzátor, tak ten proud bude mít nějaký kapacitní charakter. Je to proud I1,2, označím I1,2, proud mezi svorkou A a B. Takže bude mít nějaký kapacitní charakter, musí předbíhat
to napětí. Jenom pro vaši informaci, v případě, kdy jsme tady spočítali imperanci toho obvodu pro 50 Hz, tak to řádově ta imperance vyjde tak velká, že nám tam poteče proud přibližně asi, bude to asi 10x tak menší, než u té fázovky poteče nám tam proud asi dvě desetiny miliampéru. Tak, nakreslíme si ty napětí jednotlivý. Takže to napětí na tom prvním odporu od té svorky A bude třeba takhle svorky. Ten odpor, řekněme, když to má, jak jsem říkal, když tam teče proud asi 0,2 mA, máme odpor 1,2 megaohmu, takže když tam má odpor 1,2 megaohmu, 0,2 mA, tak se nám tam objeví napětí řádově asi 240 V. Tady má 240 V. Tak, dostaneme se tady do toho bodu. Dáme další odpor, kde je 560 kΩ. Tak 560 kΩ, když vynásobíme zase 2 mA, tak dostaneme přibližně asi tak 110 V. Dostaneme se do tohoto bodu, takže celkem tady na tom napětí 350 V. A napětí na tom kondenzátoru, to má reaktanci při 50 Hz krát 314, když to vypočítáme, převrátím hodnotu řádově 1 megaohm. Takže dohromady, když to dáme, bude to mít asi 165 kΩ při 50 Hz reaktanci, opravuju se. Takže zase, když to vynásobíme dvěma desetinama, dostaneme tam nějaký napětí. To napětí vyjde asi 193 V. Takže tady, když si nakreslíme, tady samozřejmě musí platit Thaleova kružnice, že ten bod mezi tím kondenzátorem a tím odporem musí mít ty Thaleovy kružnici. No a my, když se dotkneme tady toho knoflíkové prostředku, tak nejenom vidíme, že tam je napětí, a když to tady změříme, tak to napětí je tam v podstatě 235 V. Když to spočítáme, 235 V. Je to stejné napětí, jako kdyby jsme se dotkali tou fázovkou na tu fázi. Takže co to způsobí? Způsobí to, že ta dotavka se rozsvítí, protože tady se objeví 235 V, dotavka se rozsvítí a proto nám to samozřejmě měří. Ukazuje správně. Proto tady máme napsáno AB pořadí svítí, BA nesvítí. To tam je většinou napsaný. Tady máme tu doutnavku, která tam je. Co by se stalo, kdyby jsme ten hrot B dali na fázi L3? Já se to pokusím nakreslit nějakou jinou barvou, pokud mi to bude kreslit něco. Takže pokud to dáme na tu fázi L3, tak se nám tam objeví co? Budeme tam mít napětí U1,3. To je toto napětí, U1,3. No a že kdybychom to dali sem k tomu, tak jsme zde. Takže U1,3, když tady máme napětí U1,3, tak zase opět poteče nám tady proud, ta celková imperance jsou v podstatě asi 2 megaohmy dohromady. Takže jsou to 2 megaohmy, tak nám tady poteče zase nějaký proud, bude mít kapacitní charakter, takže určitě tomu ten kapacitní charakter, když tady máme fáze L3, je zde, to je proud I1,3. A zase, když tady nakreslíme si tady ty napětí, tak ty napětí, já už to tady nebudu vyznačit, ty napětí vypadají asi tímto způsobem a ten uzel je někde zde. To znamená, že tady je napětí na tom kondenzátoru, tady je napětí na tom jednom odporu, tady je napětí na tom druhém odporu. Ty odpory jsou tak spočítaný. Tady máme odpor 560 kΩ, tady máme odpor 1,2 megaohmu. A vidíte, že tady se najednou objeví napětí a tady to napětí je jaký? Tady to napětí je přibližně 0 V. Takže v tomto okamžiku vlastně se nám ten fázově posune a vlastně ta doutnavka nám svítit nebude. Takže tímto způsobem vlastně funguje ta zkoušečka.
Takže když já vám to ukážu, tak já když se dotknu té fáze L1 a L3, tak to nesvítí. A když se dotknu tím svorkou B na to, tak se mi rozsvítí dutnavka. Pozor na to, tady je trošičku je problém v tom, že v okamžiku, když se nebudu dotýkat toho knoflíku ze zadu té země, tak to může dávat falešný údaj. To je vlastně případ ten, když já se dotknu tady a nebudu se dotýkat toho kolíku, nebudu se dotýkat, tak mi to bude svítit. Ale v okamžiku, když se ho dotknu, tak mi to zhasne. Takže pozor na to, ta zkoušečka funguje na tom principu, že tam je ten knoflík, který se musí dotýkat, a funguje to v podstatě v uzemněné soustavě. Samozřejmě, kdyby jsme měli soustavu izolovanou, tak pokud bude trochu rozsáhlejší, tak samozřejmě tam vždycky ten uzel bude někde ve prostředku, ale pokud by to bylo opravdu velice malá ta izolovaná soustava, měřili bychom to třeba přímo jenom na tom zdroji izolovaným, tak to nemusíme naměřit a nemusí to správně měřit, proto je potom lepší použít nějaký síťový analyzátor nebo podobně, který nám skutečně vykreslí ty průběhy za sebou a pak my víme, tady ještě doplním tu fázi 3, pak my víme, že skutečně tam máme správný sled fází. Děkuji za pozornost.